Jsem tě vytáhl z postele. Krásný. Děláš mi rychlý kafe, prosím tě. Ano, ano, neboj se nic, samozřejmě. Nemám nic jiného na starosti, než tebe, dneska. Takže tak. Volný den, klasický. Ondro, kdy tě vůbec poprvé napadlo udělat zápas století? No, poprvé nás to napadlo, když jsme natáčeli výzvu, ve které byl Attila a Carlos poprvé vlastně jako trenéři. Tam to celý vzniklo. To znamená, to je dneska už skoro 3 roky. Zdraví. No, mám úspěch dneska, ať se to klukům povede. Říkal jsi, ať se to klukům povede. Nebereš to jako svoji práci, jako svůj úkol, je to prostě v bojovnicích. No tak jako je to jejich večer, že jo. Já jsem tam nějaká přísada, která z toho může udělat o něco jako chutnější pokrm, o něco větší delikatesu, ale je to jejich večer. A já mám jenom pozbudit víc tu atmosféru, víc jako jim pomoct v tom, abych to skutečný večer byl. Moje práce je víceméně odvedená téměř s Palem. Teď samozřejmě to jako se postaví a tak dále, ale tak ten tým je obrovský, takže teď je to večer těch kluků a toho sportu a všech bojových sportů. A ti si z toho mají vzít to nejdůležitější. Ondro, vlastně děkuji za všechno, ať se vám to vydaří. Díky, kámo. Co děláš 9 hodin ráno takhle před zápasem ještě? Ještě dorozděluju poslední lístky. Tady Adrianovi, což je šéf německý MMA scény a organizace a spousta dalších promotérů se nahlásilo samozřejmě na poslední chvíli. Takže tady mám ještě 2, 4, 6, 8 fakt posledních jako VIPů, to vidíš sám, jinak ty obálky začaly tak. A teď je tady pro děcka, co přijedou holky zraněný a prostě posledních pár lístků, no. A všichni ti volají tak dál, takže to je přesně to, co jako nechceš dělat, nicméně použil celý seating, mám v hlavě jenom já, zkoušeli jsme to předat, zatím to nejde. Musím najít někoho, kdo je stejný magor na to. Kolik hodin jsi vstávala dneska? Prosím. Kolik jsi dneska vstávala? Kolik hodin? Dneska jsem měl nařízený budíka na 9:00 společně s Ondřejem. My jsme se potkali tady a ty jsi nesla jemu košili nebo sako? No, tak to vždycky musím mu nachystat, košile vyžehlit. Vždycky ráno vstane a už lítá prostě. Protože on chodí pozdě spát, nebo takhle včera přišla asi v jednu. Tak vstáváme potom společně docela později. No ale potom zase vyletí z postele a už si jede ve svým tempu. Jako musím říct, že s ním život je jedno velký dobrodružství, to nikdy nevím, co se bude dít druhý den. Šílený. Co vás čeká zítra, už to víš? Skončí zápas století a... Tak jelikož už jsme pár zápasů nebo pár turnéů zažili společně, tak vím, že zítra to bude ještě dojíždět, celá akce. Že Ondra ještě bude řešit prostě jako, nevím, lidi a jak to dopadlo a nějaký výstupy a takovýhle věci. Že to vlastně tím večerem jako nekončí. Takže to bude ještě určitě pár dnů celý, jak celá akce dojíždět. A vlastně se docela těším, že to bude za námi. Jsi pyšná na Ondru? To je jasný, že jsem. Tak jako když vidím, jak je ušel kus cesty, tak to je neskutečný, jsme spolu 11 let a jsem s ním zažila už jako tak jako hodně věcí. Různý vzestupy a pády a pokusy a omily. A teďka, když vidím, že jak malý kluk dělá něco, co ho absolutně naplňuje a baví, tak vlastně i mě to dělá šťastnou, protože vím, že
tohle byl jeho sen a ten si ho teďka plní. Milo, máte tyhle ty brandované dašky? Čoči chvíli asi, no, respektive máme je dlouho, ale furt se na mě nedostávalo. Vždycky je někdo důležitější. Máme tak, co to dostává čas. Dvě lahve na tohle, jo, víte, častěji. Zdravím, papi. Baník pičo. Baník pičo. Heslo mám správně. A to je základ na spartanském území si dávat svoje heslo. No a hned máme v 11 vlastně meeting, který to celý musí nasměrovat, rozseknout a ten bude teda tak hodinu a pak řešení takových produkčních věcí, obídek, dodělat si svoje proslovy, věci a pak se to tak vždycky už nějak bude, jakože já sedím jenom a když je potřeba řešit krize a sklidňovat to. Jinak tak koukám, jak lidi dělají, to mě baví. Jseš nervózní aspoň trochu? Ne, zatím fakt ne. Všechno běží, víš? Jediné, z čeho jsem nervózní, je, že ještě nemám úplně vymyšlenou, nebo mám i vymyšlenou takovou osnovu, protože za týden je důležitý svátek a chtěl bych tomu něco říct. A chtěl bych prstem ukázat na odporný lidi, který nám doslova do písmene kazí život všem a otravují krev. A to bych chtěl říct, ale nevím, jestli to nebude až moc, ale musím to udělat. Je to bezmála 30 let od revoluce, je to bezmála 30 let od té doby, co jsme se rozdělili, ale toto je po těch 30 letech jeden z nejzásadnějších sportovních československých večerů. Ale přikoupil. Čau, pane. Ahoj, ahoj. Máš se s Tomášem? Jasně. Ahoj. Máš tašku? No. Tento meč, tuhle vidějí, to je. No. Že máš nebo ještě ne? Nemám ani, jsem nevěděl, že už jsou fyzicky tu. No. Dobře, vyzerá super. Jo, je v pohodě, jo. Kolik lidí tady pracuje dneska na tom? Mám odhad, že to je kolem 150. Na jeden jediný večer? Na chvíli, no. 150 od nás, no, jakože co se týče u tu areny, tak pak to jsou další stovky, že jo, ale 150, co blbnou tady jenom na tom. No, tak tohle určitě není, co jsem si představoval. Ale... Jak to myslíš? No, tak jako měli určitě být v jiný pozici v tuhletu chvíli. Nestíhaj. Jako stíhaj, jako jistě stíhne se to. Ale mají zpoždění prostě. Mají zpoždění a musíš být nepříjemný na ně prostě, protože oni nefungují na to. Aha, jako všechno je v pořádku, že jo. Někteří fungují jenom na to, když se tváří na straně. Tak se tváří na straně. Máme spolu jako velký problém dneska. Nebudeme si hrát na to, kdo to ví, kdo to neví, kdo makal, kdo nemakal tečkom. Teď je jediná věc důležitá. Opřít se do toho a začít kurva prostě makat. Je to pro nás všechny strašně důležitý. Teď potřebuji, abyste fakt jeli jak pili prostě, pak si odpočinete, jo? Vysedte se na cigára, vysedte se na kafe, vytáhni si ruky z kapes a začneme makat. Teď neseš co? Nic. Ver další, tak tam máš další věci, jo? Začněte se trošku organizovat, přemýšlejte nad tím. Hele, těsto, jeďte to, těsto. Ale jeďte fakt, jako jeďte. A jakmile nemám co dělat, tak se zeptám jednoho z těch chlapů, co mám dělat. Teď je furt práce už. Už není žádná přestávka. Ale tady je Jirka ještě, ten vás teď bude řídit. Jirkovi říkej, co mají jako případně dělat, Jirka ti s tím pomůže. Náš produkční, jo? No. Je to funny, ne? Musí být trošku stres. Ale jinak je to v klidu. Já se to v pohodě. Ale musí se pořádně i zkoušet tentokrát. Letky už dvě visej. Jedna, dvě. Tři visej, čtvrtá už to, jde nahoru, takže to je dobrý. Ale tohle máme úplně nový, to prostě jako je věc, která nevíme, jak bude fungovat, my se to nasvětlí a tak dál. Takže to je strašně... Co to je?
Je to nějaký prvek prostě jako show, který by měl přinést jinou tvář pro ten večer, být něčím jako zvláštní, zajímavý. Je to strašně složitý. Ahoj, Palo. Palo, máš chvilku na mě? Tak to udělej fotku, já si tě... Ne, já jsem tam hned reklamu viděl a už vidím, že je na hovno. No. Prosím tě, od kdy se znáte s Ondrou Novotným? Jak dlouho se znáte? S Ondrou se známe, tak to fakt nevím, ale bychom datoval to někde mezi roky 2014-15 asi. Když jsme možná prvýkrát viděli na nějakých akciách, já jsem natáčal videa, robil jsem manažera OFA, Octagon Fighter Academy, byl jsem nablízko tomu športu, tak jak Ondro, a tím, že ten československý priestor je taký malý, tak jsme se prostě vnímali nějak tak dlhšie. Pamätám si, že už jsme se zdravili, že ahoj, ahoj na akcii v Banskej Bystrici, že už jsme vyslovene sa akože rozpoznávali. Ale také to úplně spojené došlo vtedy, keď jsem nějak vymyslel, akože celý ten koncept televizní show Octagon Výzva. A vedel som, že proste Ondro je taký najpodobnejší tomu, čo robím ja v Čechách. Ja som sa snažil nejak zviditeľniť ten šport, robiť to vizuálne, to isté aj Ondro, vizuálne, príbehovo. Tak som mu zavolal, že mám taký nápad, taký projekt, s kamarátov som sa s ním ešte spojil akože napriamo. Stretli sme sa v Prahe, dali kávu, nejak som porozprával ten nápad, že mi sa to páčilo. Prakticky nejak hneď sme si proste sadli, to je také zvláštne, že my sme není rovnaké povahy ani náhodou. Ale taký yin-yang, že presne to, čo mne chýba, má on a možno ja mám niečo, čo jemu chýba. Hneď sme si sadli ako ľudia, nedávame do tej spolupráce žiadne ega a funguje to od toho dňa. Zápas století. Co to očekáváš dneska? Dnes zápas století. Tu, v tejto hale, sa udeje najväčšia udalosť MMA v Československu. Že vraj, dokonca podľa Poliakov, najväčšia návštevnosť v krytej hale, 20 000 ľudí, nebolo nikde v Európe. Je to tak? Keď áno, tak wow. A očakávam od toho tú najväčšiu atmosféru, najväčšiu show, pozrite sa na tie pařaty, čo sme tam zavesili a kade čo sme vymysleli. Takže dneska to bude ten najväčší, najskvelejší večer MMA, aký sme kedy zažili. Napadlo by ti to v roce 2014-13, když ste sa potkali s Ondrou, že sa dostanete až sem? Asi ne, celé sa to začalo otvoriť, až keď sme došiel s tým nápadom toho oktagonu, takže dovtedy vôbec. Ale ako náhle sme som s tým prišiel a nejak som mal tú víziu v hlave a odprezentoval som ju Ondrovi. A on hneď sa na to chytil a už mi to spolu išli, tak áno, v našich hlavách je toto len zhmotnenie tých našich predstav, toho nášho sna. Veľmi rýchlo sme došli k tomuto, takže môj sen bol už hneď prvý oktagon robiť vo Tvárene, to by asi nebola najlepšia akcia, ale vlastne Ondro bol ten, kto povedal, že počkaj, ešte ne, poďme najprv do menšej haly a postupne, to bude raz, za čo som veľmi rád. A dneska sme tu, kde sme, ale presne je to zhmotnenie našich dvoch snov a našich predstav, ktoré sme mali pred tými 3-4 rokmi. Moc děkuju a těším se, až to celý odstartuje a já si natočím tvůj výraz, až bude plná hala a bude ten zápas století. Moc děkuju. Nahoře člověk prostě. Dívej se, jeden člověk, který dodělává elektroniku a kabeláž. Neuvěřitelný. No tak začíná to, je to úplně jiný, je to prostě jako totální změna, protože jdeme ze středu do stran a zatím jsme vlastně tohle nikdy ještě nedělali a nikdo na světě to nedělal. Jsme první lidi, kteří nad oktagon něco dávají. Patriku. Nazdar. Co říkáš na stav současného oktagonu, kam se to povedlo Ondrovi s Palem dostat? Jak to vnímáš? Halus je skôr to, že ja si pamätám, keď mi nejaký Ondro Novotný písal, že čau, že nie Ondro Novotný, keď mi písal Palo Neruda, že čau, že ja som Palo Neruda, že my sme sa aj videli, určite ho poznáš, a že ideme robiť akože niečo na jojku a
A proste prišlo mi to také otravné, lebo bol som v období, kedy som si povedal, že nechcem mať nič spoločné ako s televíziou, nejakou komerčnou alebo tak. Mal som proste taký mood, asi neviem, či som nerobil vtedy kontrafakt alebo nejaký album. A úplne som ho ignoroval. A potom sa to začalo točiť nejak v lete. A prišiel som sa pozrieť na zápas, neviem, či ma neprehovoril Attila alebo kto. Že mám sa prísť pozrieť na Gáborov zápas, tam mal nejaký, ktorý rozhodoval o tom, že sa dostane do finále. A tam som vlastne stretol aj Pala Nerudu a že to si ty, ty kokos. No a tam to vlastne celé začalo, takže som bol úplne že pri tom zrode, akéby. A každým jedným eventom bolo viacej a viacej ľudí, až kým ty kokos dneska je to nové, že fenomén. Dneska mám pocit, že je milión trénerov, je to najdiskutovanejšia téma, keď sa dá hociaké video z tréningu, každý mladý chce byť dneska fighter, každý mladý by sa chcel dostať do oktagonu a chcel by proste mať zápas vo vypredanej O2 arene. Takže takto to vnímam, že momentálne je to jeden z najväčších fenoménov, neviem či aj v Čechách, ale na Slovensku určite. V čem je rozdíl mezi tvým vystoupením, klasickým řekněme koncertem a tou show, kterou máš tady při nástupu Attily? No, že toto není absolútne o mne. Táto show, to absolútne, to by som ani nepovedal, že to je vystúpenie. To je proste podpora môjho kamaráda. Tomco! Mám ti zase zase? Jo? Jo? Jakoby fantastický event anyway, jo? To znamená, nasaďte prostě jakoby úsměv a užijte si to kurva všichni. Je to jakože geniální, to, že prostě to není jako Las Vegas, vole, tak jak jsme si vysněli o trošku míň, pořád je to jako nejvíc, co tady kdo předvedl, kurva. Takže jsme skvělý tým, nejlepší tady jako v Československu ever, který tady kdy byl postavený. Každý z vás do něj prostě patří, tak si to pojďte užít a vyserte se na všechny negativní věci, protože prohrajeme sem tam nějaký bitvy a prohrajeme sem tam nějaký zápasy. Ale tu hlavní máme vlastně jakoby už vyhranou a teď jenom jdeme slíznout smetanu a zítra začne zase práce. Jo? Jste super, vole, a bude to geniální. Věřte tomu. Díky moc. Dámy a pánové, je 14.51. Za hodinu a něco budeme otevírat brány, tak doufám, že všechno připravený. Chystá se největší turnaj v historii československého MMA, tak doufám, že to všichni vnímáte, makáme na 120%. A kdybyste někdo věděl a měl nějaký důvod, proč bychom neměli v tuhle chvíli jako otevřít nějaký zásadní, tak hnedka jsem s tím. A jinak jedeme bomby. Nic než do gala, už tě nebudu rušit, uvidíme se v saku, u bleku. Jasně. Co se těšíš na dnešní večer? Moc se těším, bude to dobrý, hustý. Bude to velký zápas. Hlavně dokážeš nám říct, co to může znamenat pro tvýho tátu, takhle velký krok? Jak ty to vnímáš prostě z tvýho pohledu? 20 tisíc lidí, zápas století, televize, veřejnost, celebrity, osobnosti, sportovci. Já myslím, že je to vrchol těch 3 let vlastně, co už se tomu věnuje, kdy začali. A že prostě konečně si ty lidi uvědomou, jaká show to může být. A že prostě se to začíná líbit čím víc lidím. A prostě i třeba lidi, kteří ten sport jako nemají rádi, takže si i na to chtějí jít podívat, protože prostě je to obrovská show. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí samurajové, krásný dobrý večer. Zdravíme vás od Košic až po Aš. Zdravíme vás do pohodlného výváku, do nepohodlných čímů na Žíněnky, do hospod, do restaurací na Malé náměstí. Zdravíme vás na pláže Havaje, či na pláže v Austrálii, odkud všude nám píšete. Zdravíme český hokejový národák i hokejisty NHL. Zkrátka vás všechny, kteří dnes společně s námi sledujete tuto událost. Událost, na kterou přišlo do O2 Areny 20 000 fanoušků. A máme pro vás jednu jedinou zprávu. To, na co jsme čekali, je v tuto chvíli, v tento večer, právě teď a tady. Je to bezmála 30 let od revoluce,
Je to bezmála 30 let od té doby, co jsme se rozdělili, ale toto je po těch 30 letech jeden z nejzásadnějších sportovních československých večerů. Dámy a pánové, vyprodaná O2 Arena za malou chvíli uvidí společně s vámi více než miliony fanoušků obrazovek. Zápas století, dobrý večer! Are defeating, purpose always fleeting. I pose questions to the ceiling like an answer gonna come. Tak je to tady. Zápas století. Je to velmi zvláštní večer, musím říct. Ale všechno to směřovalo k tomuto bodu. A myslím, že všechny zranění, všechny ty zvláštnosti, které nejsou dobrý pro první diváky, ale ti, co to sledují, to respektují, tak všechno to jakože se zvládne a bude to dobrý, když ten poslední zápas bude takový, jaký si všichni přejou. A já vím uvnitř sebe, že bude. Ale je to tady. Blázně, úplně nevím, tak hala vstala. A ty la. Vem jak gladiátory, já fakt říkám, máte pocit, že jaký by starověký gladiátory nastupuje hodně sebe. Mám už si kůži! Kohus! Protože je vidět ta dlouhá, náročná, velká cesta,
která se dostala až sem a věřím, že to zdaleka není konec. A to, kolik lidí tady bylo, kolik desítek tisíc lidí tady bylo, kolik stovek tisíc, ne-li milion lidí to sledovalo živě, online nebo v televizi, je něco neuvěřitelného. A když jsem já slyšel od Ondry poprvé nápad Octagon MMA reality show, tak jsem si tohleto v životě nedokázal představit. Takže smekám, klobouk dolů. Krásný.